23. červen, přátelé, 2024. No a deníček už Bůh ví kolikátý, jo. A teď je 16 hodin a 15 minut, takový krásný odpolední čas, neděle. A já sedím v restauraci své, řekl bych, domovské skoro, oblíbené, která pro mě hodně znamená, protože já jsem tady několik let nedaleko bydlel, jo. A když bylo v noci nejhůř, tak mě chlapci tady z restaurace přinesli nějaké zbytky a položili mě na práh, jako, jo, abych nezdechnul. A hlavně jsem tady slavil svoje padesátiny. Tady, už to řeknu, je to restaurace na Šutce. Dnes se to jmenuje Figo. Říkám to Miloši dobře. Správně. Já vám Miloše za chvilku ukážu, ale vy všichni Miloše znáte, protože Miloš je hvězda. No a už, když už řadu let, 10 let nebo kolik, možná mnohem víc, bydlím úplně jinde, nikoli v Troji, tak sem občas se vracím, protože tady se strašně dobře jí a pije a hlavně rokuje, protože impresario, co impresario, jak to říkáme vždycky, to slovo? Metrdotel je tady můj kamarád, úhlavní kamarád Miloš Pína. Miloši, teď jsi v deníčku, jo? Jsem v deníčku. Dobrý den všem zasvěceným a všem, co sledujete takhle Xavera. Já jsem taky jeden ze sledovatelů. Těší mě, že můžu být dnes v buchví kolikátém deníčku. Trošku tady fouká, že to bude chrastit. Bude to chrastit. Ale to se dá, to oni vydrží vidět. Jo, a já řeknu, že my sedíme tady na zahrádce ve Figu, což je hospoda zaměřená na středomořskou, říkám to dobře? Správně. A vedle je pivnice Šutka a tam jsou ty okurkový, jarní a takový ty sekaná a tak. Ale já s dovolením řeknu důležitou věc, že tady je moc hezký výhled na Prahu, odsud, no výhled. Já to zkusím takhle, jenom aby, jo, tak on to moc hezký výhled není, no ale výhled to je. Jsme na Praze 8, zkrátka, my jsme tady, Miloši, v této hospodě, to řekni, leco zažili, co? Spolu. Zažili jsme lecos a je to opravdu mnoho let, je to 20 let, vlastně letos, protože 2004 byl rok, kdy jsme sem vstoupili do této restaurace, celou jsme ji zrekonstruovali a od té doby vlastně tady s mistrem trávíme čas od času obědy nebo večeře, no. A bavíme se o všem možném a bylo nám ctí, že i právě Xaver tady mohl oslavit své padesátiny. Myslím, že to bylo před půl rokem nebo před tři čtvrtě rokem. Cože? To bylo... A nebyly to náhodou 55? Ne, byly to 50, ale chtěl jsem ti ubrat. Jo, tak je to 5 let. A bylo to velkolepý. Petr Janda, Helena Vondráčková, že? Heidi Janku. Ano, sám za sebe můžu říct, že nám bylo ctí, že tady byl díky Xaverovi celý show business a tady je vidět, jak ho mají rádi lidi v této branži. A byl tady opravdu celý show business. Asi tady, 220 lidí. Byl tady pan Kubera, vzpomínáš? Pan Kubera si vzpomínám. Okay. A já si myslím, že s odstupem času už je to promlčené, ale dovolili jsme panu Kuberovi uprostřed restaurace si zapálit. No, ať už taky... to v té době bylo zakázané, ale byla to uzavřená společnost a on se taky moc nějak neptal. To je potřeba říct. Dostal popelník a byl rád. No, alespoň něco z toho, co můžeme vyprávět, co jsme tady prožili, Miloši, před mnoha lety, většinu nemůžeme vyprávět. Jsou věci, které asi si třeba necháme. Kauzu vajíčka nemůžeme vyprávět. No tak ale to mi bereš úplně z úst, protože kdyby si tu kameru pootočil z tvého pohledu doleva, tak to je ta lampa. To je jestli ta lampa. Jestli myslíš kauza vajíčka. No, počkej. A pak ještě pneuservis. Ano, ano, ale my jsme tu lampu tady z té zahrádky těma vajíčkama trefovali. Tak někdy mezi půlnocí a druhou hodinou. Přesně tak. Ale to nebylo všechno. Nebyl žádný svědek. Pak jsme ještě sehnali plato vajíček a šli jsme po Praze. Ano, to je pravda. A trefovali jsme se na nejrůznější, no to je... Billboardy a tak dále. Prostě jsme byli mladí a utržení. Mladý. Ale ano, ano. Přátelé, zažili jsme tady možná přesně na tomto místě. Miloši, to můžu říct, ne? Nebo to nemám říct? Já, jak to říkal mistr? Přátelé, já nemám co skrývat. No, ale tak my máme co skrývat. Máme. Tak já ukážu dům, jo? Ano. Ty už víš, kam mířím? Jo, ten, co nám tady vyrostl. Ano. Tak vím, že míříš k nějakému přání asi. Ten, ano, ano. Tento dům a tento balkon se stavěl v té době, jo? To, co tam je. A...
My, protože jsme byli utržení z řetězu a byli jsme jako blbí, že Miloši, dneska to litujeme, že? Ale nelitujeme. Já to lituju. Jo. No. Někdo nám sem prostě přinesl něco, čemu se říká... Létající přání? Létající přání nebo štěstí nebo něco. No. A to byl takový boom v té době. Ano, takový to, jak se papírovej balónek nebo taková papírová kapsa... Dole je drátek a tam se dá... Jako Pepo. Něco jako Pepo, to se zapálí a ono to letí a vy si něco přejete. No a to bylo... Bylo to nějak na podzim. Poslední dny je otevřená zahrádka. Ano. A už bylo po zavíračce a my jsme tady s Milošem venku seděli. Už jsme nic jako, jenom cigáro a tak. A já jsem říkal... Já mám v autě létající přání. Že to tak bylo? Bylo. Šel jsem do auta, asi 10 jsem to, někdo mě to dal jako blbost. Tak jsme to, přečetli jsme návod a já myslím, že Miloši, opravdu sedíme na tom místě. Bylo. Tady ještě nebyla ta střecha, kterou tady máte takhle hezky jako udělanou, jo? Ukážu. Nebyla. Slunečníky a ty byly stažené. Tak, byly slunečníky, byly stažený. No a my jsme teda ten jeden, to létající přání, Miloši řekni, podle návodu udělali, drželi jsme to, zapálili jsme to. Nafouklo se to a krásně to odletělo prostě nad nás do... 5metrové výšky. No ten první odletěl normálně nahoru. Ten nám zmizel, to jo. A ten jsme sledovali a jako pitomci, ještě, počkej, tady byl ještě u toho Michal, ne? Možná jo, tak už byl ještě Michal. A tak jsme tady stáli jako děti v první třídě a říkali jsme, jak nám to krásně letí, kluci, přejete si něco, tak jsme si každý něco přáli. A nějak nám to přání nestačilo. Tak jsme ještě vybavili, další jsme otevřeli. Zase nás to nadchlo. Protože jsme jako uvěřili, že se nám splní všechna přání. Tak co se stalo? Udělali jsme to, že jsme připravili druhý, zapálili jsme to, počkali jsme to, až se to krásně natlakuje. Ano. Že? A jak jsi správně zmínil, byl podzimní večer. Byl podzimní večer. Kdy už fouká. A zafoukal vítr. A ten hořící papírový sráč prostě nám skončil tamhle na tom balkóně. A začal tam hořet. Ano, přesně tak. Jediný, my jsme měli různá přání všichni a jediný, kdo, tak náš tady soused z restaurace, tak soused z toho baráku, jediný, který přání neměl, to, aby mu ten balónek skončil na balkoně. Ale bohužel tohle přání mu nevyšlo, protože ten balónek tam skončil. Skončil. A já jsem navrhoval, já si vzpomínám přesně, pojďme rychle vybavit další a budeme si všichni přát, aby ten barák nechytnul. Sousedé spali, tam byly zhasnutá okna, to je jasné. A my jsme tady stáli takhle u toho zábradlíčka, který teď zabírám, bezradní. A teď jsme říkali tak, volat hasiče, něco, protože je to kus nějaký látky, nebo co to je, papíru. No, takový tvrzený nějaký, já nevím. No. Hnus? Hořelo to plamenem, že jo? A znělo? Přesně. A teď jsme věděli, že je to průser jak Brno. No. Tak jsme tady uzavírali dohodu, než to dodoutnalo, že nikdy jsme tady nebyli, nikdy nic. Dělali jsme si alibi. Ale byli jsme připraveni, když by tam něco chytlo, tak ono tam nic nebylo, to byla stavba tenkrát. Byla stavba, no. Přesně tak. Ale už jako vlastně byli jsme svědky toho, co se stalo z ducholodí Hindenburg vlastně v měřítku 1:100,000. Ale nebylo to dvakrát příjemný, no. No. Teď už se tomu smějeme, protože se nic nestalo. No a teď, přátelé, no tak někdy budeme vyprávět s Milošem zážitky, protože jich máme moc. Moc. My jsme s Milošem byli několikrát v Americe. Miloš byl hostem streamu taky mýho a tak dále. A Miloš je taky herec, hraje tady v divadle v Praze. Vím, že hrajete tu českou komedii starou, přepsanou pro divadlo. Tetička. Která se jmenuje Tetička, kterou já teda miluju.
A tak to doporučuji, mají dokonce facebookový profil, jsem se díval, teď máte nový, už jsem to lajkoval, já jako správný lajkovač. Děkuji, všem jsem si toho, máme po premiéře, 3. června jsme měli zase taky další klasiku od Jana Drdy, Dal z kabáty hříčná ves. No, tak, což je taky. Hele, a Miloš, tak pojďme někdy do deníčku povyprávět postupně všechno, co jsme zažili v Americe, z toho, co můžeme říkat. Já vůbec nejsem proti, samozřejmě, a budu se těšit na to. V mojí knižce Moje Las Vegas Miloše najdete odhadem 10x. Dokonce je tam jedna celá kapitola. Ano, a teď já nevím, jak to nazvat, ale když jsi říkal, že si popovídáme o Americe, jenom to, co můžeme říct, tak ty už si vlastně v knize prozradil mnoho věcí, které se ani nemůžou říkat. Tak kupte si knížku Moje Las Vegas od Severa. Už je tam spousta věcí, které třeba už můžeme říkat. Jako před 5 lety bychom ještě neřekli, že jsme tady máme zapálili barák. Už je to promlčený. Už je to všechno promlčený. Už je 15 let. Teď se můžeme jako... A už můžeme říct něco z té Ameriky. Můžeme. Já jsem pro. Třeba o té minerálce. No, tak to už je dlouho, to nevím. Aha. No, takže jsme ve slepé uličce. No, ale když ťukneš, tak já si vzpomenu a povyprávíme. Ale... No, Jo, já vím, na kalhotech. Jo, počkej, ještě tohle. Jo, ještě na kalhotech, ale ta ještě lepší na kalhotech. A to o tom si už měl stream, já to... Já jsem měl jinou historku s minerálkou. Jo? No. Jako na stíň. Hrají v tom roli ještě dva lidi. Kačena a Trs. Už vím, stačí ťuknout. Ne. No, ale to, tak takhle, za mě to klidně odvyprávíme, ale jsou v tom ještě dva lidi, tak jestli bychom neměli mít souhlas od nich. To je už jako promlčený, ale když tak řekneme na začátku a na konci, že podobnost je postav čistě je čistě náhodná. A toto video obsahuje obskurní výrazy a tak dále. Ale ještě řeknu, slíbíme tady divákům Deníčku Miloši, to bychom fakt měli, že povyprávíme historku, jak pod náma praskla lavice. Ano, v jedné restauraci. To se mě tak líbí. A to bylo před obědem, to jsme ještě nebyli na jedení. Před obědem. A různý historky, kdy jsme jeli v mikrobusu přes půl Ameriky a Petr Novotný řídil. Ksavere, ty zasičíš a já se pak leknu. No, to můžeme vyprávět. Jako, vzpomínám si, jak jsme přijížděli v LA na to parkoviště a jeli jsme dvě dodávky a on zaparkoval těsně za to. Za kufrem té dodávky. Vypnul motor, teď chvilku sledoval a došlo mu, že ten kufr té dodávky naší číslo 1 nepůjde otevřít. A my jsme tak na něj koukali, nikdo mu nechtěl říkat. Popojeď zpátky. A Petr pronesl památnou větu. Až když si to uvědomil, tak ji řekněte. Já řeknu moji verzi. No tak přijel takhle k zadním dveřím té dodávky, které se udělaly takhle a počkal 5 vteřin. Pak mu to všechno došlo, že vlastně si nebude nikdo moct jít pro svoje zavazadla. Tak začal couvat a říkal, no jo, oni vlastně budou chtít jít do kufru, sráči. Přesně jak to bylo. Přesně jak to bylo. Takhle nazval své kolegy a kamarády. No jo, oni budou chtít jít do kufru, sráči. Počastoval krásně. Jo. Ale tady těch historií z Ameriky máme dost a já řeknu už jenom jednu jako ochutnávku, která se odehrála na cestě, protože jsme, já to vidím, Miloši, jak kdyby se to odehrálo před 10 minutama, protože tam byl jeden náš kamarád, který s náma jezdil mnohokrát, který se v Amsterdamu setnul na letišti, ale nutno říct, že ty se setnul taky, jo, a my, co nepijeme alkohol, tak... Jasně, mělo zpoždění, vy jste tak se Tak jste možná... z nás měli srandu. Je z nás srandu. A oni, kluci, byli na měkovo, oba dva. I Miloš, tady i ten náš kamarád jiný, kamarád Michal. A z ničeho nic se Michal ke mně přiklonil a polohlasem, takže to nakonec slyšel celý stůl, řekl přesně větu, je tam jeden z prostý výraz, že? Ale já to musím citovat, to je citace. Říkal,
tím opileckým, já tomu naměřím na sebe, říkal tím opileckým hlasem a tónem, říkal, vole, jsou to všechno čuráci, ale tebe mám rád, vole. Takže to bylo. No a teď musíme kousnout na závěr do kyselého jablka, Miloše, já si nic dělám. Ty člověk, který se, ne, ty, přátelé, Miloš, tady člověk, který nás občas navštíví v XTV, který, pravda, jsme se neviděli dlouho, už byl na streamu, lecos pro nás tam udělal a tak. Tady Metr Dotel, této slavné hospody na Praze 8, na Šutce, jo, kam chodí třeba Václav Klaus často. A pan režisér Zelenka, ani, tak on, představte si, považte, přátelé, tu nespravedlnost, ještě před čtvrt hodinou nevěděl, že existuje Xaverův deníček. Tak. Takhle ten život oplácí. Ale Miloš to napraví, že, Miloši? Já to určitě napravím, protože samozřejmě jsem pravidelným divákem jak všech pořadů v XTV, tak i Xaver s hostem a Xaver Live na YouTube. Deníček mi trošku unikl, ale my jsme si tady před natáčením s Xaverem ještě povídali a už mi to odpustil, takže já všech 120 nebo kolik dílů si pustím zpětně, no, a budu neříkej, už pravit. Ne, neslibuj, ty vole. To... Můžeš mě příště vyzkoušet, co bylo v díle 74. Tak třeba. Teď jsi teda naběhl na strašný bydle. No. Ale Miloši, já jsem tady strašně rád po čase a je tady pořád dobrá nálada. Jídlo skvělý, pití skvělý a já to strašně rád říkám v těch svých, prostě, když něco doporučuji, jak to doporučuji. Mě to velmi těší a nejenom mě, ale za celý podnik, protože Xaver je jedním z hostů, kteří nám zachovávají věrnost mnoho a mnoho let. A zároveň no, máme takový feedback a chválí. A, ano, je to feedback. A když něco nechutná, tak, tak to řekne. Tak přesně to řekne. Tak, je to upřímnost. Není, no. Není to jenom takový, jo, bylo to dobrý, děkuju. Za poslední že... 5 let se to nestalo ani jedno. No a když, tak... Tak si to řekneme. Třeba horké maliny jednou jsme udělali s malinama, to by nám taky kamarád jeden společný. My nemůžeme říct, kdo to byl. Nemůžeme. Ten člověk je dneska... Ten už je moc známý. Už je strašně slavný, už je strašně známý. A historka s horkýma malinama, no. My to nemůžeme říct. Pamatuješ si, že jsem ho sem přivezl v trenýrkách a v tričku? Mm. A měl igelitku, protože ho vyhodila přítelkyně? Jo, vzpomínáš si tu situaci? Vzpomínám. Ale dneska to nemůžeme říct, dneska ne, to nebudeme říkat. Pan někdo. Dneska už je to velká hvězda a... A všichni ho znáte a... To jsou ale kdykoliv jsem ho potkal, tak první, co bylo, ahoj, jak se máš, jaký máte maliny. No, a tak je to už do dneška, taky... si myslím, že jsme kamarádi, byť jsme se neviděli nějakou dobu, ale myslím, že měl tenkrát prostě problém a bydlel prostě někde v Praze, to jedno. A volal mi, prosím tě, vyhodila mě v trenkách a v tričku, stojím na ulici a mám igelitku, kde mám dvojboty. Takže jsem pro něj jel a přijeli jsme sem to rozchodit. Si pamatuju, jídlo, pití. No, pamatuj no, se? Ano, pamatuju. No. A já mu teď někdy napíšu. Tak, přátelé, dnešní deníček je zahájen. Dnešní deníček je zahájen. To byl strejda Miloš. Strejda Miloš ze Šutky. A já bych byl rád, kdyby se objevoval v deníčku tu a tam. Takže ještě budeme pokračovat. Tak přátelé, teď je chvíli po 17. hodině, 17.11 mi to tady píše, a já se nacházím na Praze 8, jednak jsem byl teda na Šutce, že posedět s přáteli, znáte tady paní lehce, jo, Citroen, dobře, na blikačky nechápu, a teď už mířím samozřejmě na pracoviště. Jo. Zaprvé jdeme s paní Karol natáčet Za stranu a za lidi. Takže tak během půl hodinky se do XTV dostaví paní Karol, to předpokládám, že už tam budu. No a večer bude stream, no večer, dneska v neděli ve 21 deníček, samozřejmě až potom, tak jenom abyste věděli, co je předtím. Jinak zásadní věc, díval jsem se dneska na všechny po dlouhý době, na všechny ty
Sorry, ale nevěděl jsem, že jdeš rovně, no. Tady se vlezeme, kluci, s oktávkou určitě. Všechny ty politické debaty, musím říct, že teď aktuálně se mi nejvíc líbí, nebo nějak mně přijde nejférovější to v poledne na Nově, myslím, že za 5.12 se to jmenuje. A myslím si, že tam ten moderátor, který to dělá, ten pan Čermák, s kterým se trošku znám, tak jako tak, že jsme se neviděli dlouho, ale když jsme se potkali, tak je to želízko v ohni, z kterého může být jako dobrý šprechr. Jo? A trošku jsem se díval, jak tu diskusi vede, ne, že bych tomu rozuměl, ale jako divák, že, můžu na to mít názor, že jo. To se prý ještě může. Tak myslím, že tady platí, že nejhorší je prvních 15 let a pak už to jde samo. Ale on je dobrý, takže na to já docela věřím, že tady by to mohlo fungovat. A no, a na té primě, no, tak tam jsem viděl tu debatu ve dvou, paní Černochová a pan Metnar. Tentokrát si myslím, že paní Tománková neměla žádný úkol nikoho potopit, jo. Tak jak to někdy na tom kanále bývá, ale třeba s Filipem Turkem, ale to nebyla paní Tománková, jo. No, ale je to jedna parta, bohužel. Ono to totiž ty fotky, které tam vytáhli na toho Turka, si nepřipravovala ta moderátorka. To tam bude někdo nad ní, že? No, takže mám pochybnosti, no, ale trošku jsem to tam poslouchal. A nevím, co si o těch věcech, které říkala paní Černochová, mám myslet. Sám vlastně nevím. Jo, o tom, jak se ty prachy sbírají na tu Ukrajinu, respektive na tu munici. No. A já si nemůžu pomoct, já pořád mám pocit, že paní Černochová má chuť válčit. A já ne, já mám na to jiný pohled, takže nevím, a už vůbec nechtějí říct, kolik to stojí, a říká, že to řeknou, až to tam všechno přijede, a že čeští zbrojaři a tak trošku se tam do toho motala, ale chápu, jsou to věci, které jsou okolo války, okolo zabíjení lidí, tak třeba rozumím tomu, že může být nějaká taktika, no, ale nějak jsem tomu nevěřil a musím říct, že jsem čekal, že ten pan Metnar jako vůči paní, jako bývalý ministr obrany, jako víc zabere, no, ale ono to taky není jednoduchý, že jo, tak, no, a potom, prosím vás, jsem se v noci díval po dlouhý době, už jsem tady jednou o tom filmu mluvil, a teď je na HBO Go, myslím, na té aplikaci, co mám v Apple TV, je, nevím, jak je to dlouho přidaný, já jsem na to narazil včera, konference ve Vánze, tak kdo jste to ještě nevěděli, tak se na to podívejte. Tvrdárna strašná teda, a byl ten zámeček, že kde se Heidrich Eichmann, a teď zrovna jedu prostě v zatáčce, taková náhoda, teď projíždím tady v Kobylisi, tady je památník krásný, kde Heidricha postřelili a patřilo mu to, Heizlovi jednomu, no, tak tady to bylo všechno, uf, no, taková schoda náhod, no, takže se tam radili, jako jak na ty Židy, je to prej podle dobových záznamů poměrně přesný, tak jsem snad před půl rokem jsem uviděl možná ten film, a ono je to vlastně na divadle, by se tomu řeklo, konverzační kus, jo, všechno natočený v jedné místnosti, ale strašně důležitý, co ty lidi tam říkají, takže stejně je to potřeba vidět víckrát, tak doporučuju, tam to je taky,
mrkněte. A pořád něco doporučuju, co? Já jsem měl být prodavač něčeho. A krom toho chci říct, že dneska, tedy 23. je zlomový den v jedné věci. A víte, jak se říká, že je den daňové svobody a tak, jo? Že od jistého data jako děláme na sebe, do té doby na stát a tak, no, tak úplně nenávidím tohleto. Zejména platit daně tak, aby se z toho nakupovali granáty, ale tak to je jiná kapitola. Ale teď řeknu, v čem je to zlomový. Dneska si budu pamatovat, nevím, jak to bylo loni, jak to bylo předloni a předpředloni, ale letos to vychází na 23. června, teda, kdy jsem dopotřeboval nebo dospotřeboval poslední vánoční mýdlo. A moji známí kamarádi vědí, že mám tak, že mám rád takový ty vonavý a zajímavý mýdla, třeba pro mě je to moc hezký dárek, když mi někdo dá mýdlo, jo, který voní, třeba je různě nějaký pánský, hezky zabalený a on taky není žádná laciná věc, on to stojí třeba 130 korun nebo taky 200, jo. Ťuk. A já ji vždycky okolo Vánoc a Nového roku dostanu tak, že mě to vydrží na několik měsíců. Takže dneska jsem dopotřeboval poslední vánoční, což neznamená, že už bych se neumýval, jo? To zase jako ne, to se umývám, ale jak jsem dnes ráno slezl nebo dopoledne z toho chodícího pásu, mimochodem šel jsem dneska 20 minut nebo něco, nějakých 22 minut a ušel jsem jenom 1,7 kilometru. Takže jsem šel dneska pomalej, asi. No to je jedno. Takže jsem slezl z pásu do sprchy a vlastně poslední zbytek mýdla, tak jsem sahnul do poličky, kam si ty vánoční mýdla vždycky narovnám. A zjistil jsem, že už tam žádný není. Ani v krabičce, ani luxusně zabalený, ani dostal jsem dokonce to poslední, co jsem rozbaloval, bylo s takovou zlatou pečetí nahoře. Moc hezky to vonilo, vždycky jsem to na sobě ještě cítil celý den. No, tak zkrátka dobře, mýdlo nemáme. Tak co udělám dneska? Jak pojedu po streamu domů, tak se zastavím u benzínky a koupím si 4 nebo 5 mýdel. Normální, obyčejný, co tam budou mít. A až bude chvilku času, tak zkusím něco pohledat na internetu, jenže oni ty internetové obchody, tam si k tomu nečichnete, že jo? No. Napíšou, že to je, já nevím, jako blueberry a já nevím, co všechno, že to voní a tak. Nebo tabák a různý jako prostě věci. No ale pak zjistíte, až si to objednáte, co mi kolikrát stalo, že to smrdí jak savo a tak. Máme i tvrdší přirovnání, ale škoda, tak to si raději kupuju z ruky do ruky. Jo. Takže si to teď, jak přijdu do práce, tak si to poznamenám do mobilu, že den, že 23. červen je den, kdy došlo vánoční mýdlo. No. Takže chápu, že vás to vůbec nezajímá. Na druhou stranu, jako nechci se nudit, než tady dojedu do XTV, a protože v Rusku se říká stará pravda, bez trenirovky nět šampiona, neboli bez tréninku není šampion. Dobře, kluci tady na koloběžkách, tyhle, to nedopadne dobře. Tak je to taky, a z velké části tady to takovýto plkání jako bez přípravy z Mosta do Prostá v autě nebo kdekoliv, je dobrý trénink, no, protože pořád ještě je to tak, že se živím plkáním, takže je dobrý třeba si takhle něco vyprávět a pak si to pustit a říkat si, už to, chlapče, není ono. No a zatím trénu, tak to říkám, protože
možná si říkáte, ať už vypráví něco normálního, ale já teď vlastně trénuju, jo? To je podobný jak ten chodící pás. No, vůbec nevím, co paní Karol dnes připravila do Za stranu a za lidi, a nakonec jsem zjistil, že nejúspěšnější ty díly, možná i na čísla, nevím, ale takový, že lidi píšou, pobavilo jsem se, tak jsou takový, kdy si nepřipravujeme vůbec nic, jenže se taky trošku bojím okamžiku, že budu jak jedna známá česká moderátorka, která kdysi byla pozvaná do pořadu, který se jmenoval Nikdo nejsme dokonalí, který roky moderoval Jirka Krampol na Primě. A Jirka jí říkal, pozvali, ona se posadila a Jirka jí říkal, položili záludnou otázku. Říkal, tak co máš? A ona říkala, já nemám nic, a co máš ty, Jirko? Takhle to začínalo, tak samozřejmě se to pak rozjelo, jsou to oba dva velcí profici a šprecheři, ale to se bojím, aby to takhle neskončilo, když budeme natáčet Za stranu a za lidi. Paní Karol, co máte? A ona řekne, já dneska nemám nic. Co tady budem říkat? Na druhou stranu mě čím dál víc baví dělat, natáčet ty věci, které jsou pro Radio Xaver. Představte si, že to s tím teda souvisí. Jo? Já mám doma již starý reproduktor, nějakou dobu, takový ten přes Wi-Fi nebo přes Bluetooth, taková je to škatule, řekněme 20x30 cm s velkým docela výkonem na dobití, a ono se tam k tomu propojí mobil nebo iPad a má to moc hezký zvuk, teda aspoň pro mě. Byť mě bylo v pátek řečeno, že už jsem starý a některé frekvence neslyším zvukové. No. Fix TV, kolega hodnej, mě to říkal. A měl pravdu asi. No tak prostě jsem včera, mě to napsalo na iPadu večer, že ten software v tom reproduktoru chce aktualizaci. A protože jsem čimelík mazaný, tak jsem napsalo to dobít reproduktor na 30% nejméně a stáhnout aktualizaci. Tak jsem to všechno udělal a hrál jsem si s tou aplikací, to je aplikace Bang Olufsen, to je ten reproduktor. A ono to má, ta aplikace, vůbec jako to nechápu, vlastně mi to ani nedává moc smysl, nebo z ničeho nic na té liště jsem viděl takovou tu ikonku jako rádia. Tak jsem na to kliknul, na iPadu, a vyberte si rádio. A podle žánru, tak jsem ťuknul, že chci nějaký rádio v té aplikaci Bang Olufsen, jo, v tom. Že chci rádio mluvený slovo nějaký. A ono mě to nabídlo asi 3 české rádia a 3 slovenský a mimo jiné Radio Xaver. Tak jsem si to, mám to vyskrýnovaný. Nevím, odkud to berou do aplikace Bang Olufsen, to ten signál na Radio Xaver. A samozřejmě jsem na to kliknul a nechal jsem to hrát chvilku. Takže to funguje naprosto jako skvěle. A jenom jsem si říkal, že se lidi sledují hlavně Radio Xaver přes web, radioxaver.cz nebo přes play.cz třeba, nebo přes radia.cz, taky tam jsou ty internetové rádia, ale že to je v této aplikaci jejich, která zejména slouží na ty jejich výrobky, tady třeba ke stažení aktualizace a na instalování do reproduktoru, tak to jsem nevěděl, ale samozřejmě, aby k tomu řekl to B, udělalo mě to obří radost. Ať se to tam vzalo, kde se to tam vzalo, a hraje to tam, tak je to super. No. Jako nedělám si iluze, že to někdo přesto poslouchá, ale už to, že to tam je bezvadný.
A čím dál víc lidí poslouchá Radio Xaver, teď to trošku budeme přes prázdniny přeformátovávat. Takže o tom budeme určitě mluvit ve streamech a tak. Jsme takto zatím předběžně domluvení s kolegama a já skoro doufám, nebo jsem přesvědčený, že se to skvěle povede. No a tady teď, prosím vás, vezmu Hočiminovou stezkou, jak já říkám, Hočiminova stezka k XTV z magistrály. Neboli se tady zamotám na tom parkovišti před hlavním nádraží. Vjedu do podjezdu, podjedu magistrálu a už přiskočím k XTV. Tam si uvařím kávu, budu přemýšlet nad naší show s paní Stoněkovou, natočíme, já potom dorazím Deníček a to už se bude blížit hodina mezi psem a vlkem. No, to moc ne, no ale prostě hodina streamu, hodina pravdy. A tyjo, co to je tady za autobus? Sparta Praha, autobus. To jsou Spartěni, jo? To jsou asi fotbalisti, hokejisti. Pan řidič tam sedí. Bůh ví. Jsou fotbalistů asi, no. Možná mají přijet na nádraží. Fotbalisti, hokejisti. Nevím, co všechno za sporty. No, tak se tady teď zamotám, jo. Tady je, prosím, známý feťácký park po mé pravé ruce. Že... Ale občas tam přijdou i nefeťáci, jo. Tak asi dva nebo tři za rok, ale aby jsme nenálepkovali. No. Šup tunel a já jsem, prosím, zpět na Magošce. Nebezpečný připojovací pruh. Pán v Audině a už to tam sekneme. Jak po máse. Takže přátelé, já se obávám, že ten deníček dneska bude dlouhý. No ale aspoň se nenudím a vy to se mnou vydržíte, ne? Chvilku, vždycky, tady pár minut. Tak, děvčata, tady jste, věřte mi, nezaparkovala moc chytře. No. No, nebudu se pouštět do žádných konfrontací. Když tak to paní trošku odřeme, ona to bude muset pochopit. Takže, no, ono totiž tady dál je, kdyby paní popojila 20 metrů, tak je na parkovišti, kde má místo, ale musela by za to zaplatit 20 korun. A to jako chápu, že se nikomu nechce. Dneska Majland. Tak, ale já už jsem v bráně vítězu a jdu na pracoviště. Přátelé, tak máme něco kolem 19. hodiny a já sedím ve studiu Rádia Xaver. A kdože je to tady se mnou? Kdože nám to tak hezky učinkoval? Kdo to je? Milá paní Karol. Dobrý den. My jsme teď dotočili Za stranu a za lidi, což se vždycky pobavíme. Já se, paní Karol, jenom bojím, že to je pořád jenom pro nás dva. Jestli tomu někdo rozumí, některým našim nadsázkám, a tak co myslíte? A já doufám, že jo. Jo, já doufám, že tomu diváci rozumí, protože měli jsme týdenní pauzu a diváci se ptali, kdy bude Za stranu a za lidi, že jim to chybí. Takže vlastně nevím, jestli tomu rozumí, ale přinejmenším se jim to líbí. Takže nový díl Za stranu a za lidi už je připraven. Teď uvidíme, kdy to kolegové připraví technicky a tak. A kdy se to objeví v programu XTV. No ale já teď do deníčku řeknu, že mám taky zpravodaje dneska, jo? Protože Peťka Manerová je s naší kámoškou s Janou v Bulharsku a poslali nám video, představte si, tak se na to podívejte právě teď. Ahoj, Božku, já ti posílám krásný silný pozdrav od moře z Bulharska.
podávám hlášení, že se máme s Janičkou skvěle. Já jsem si dneska trošku přistala v Česku, momentálně 6 hodin. A já jsem se vydala do Nesedlu a natočit ti pozdrav do Deníčku. Takže tady je Nesebr a tam ten kus někde až tak jako dodáli se budu vracet. Já mám to nějakých 6 kilometrů. Určitě se ještě dneska přihlásíme, abychom ti nahráli pozdrav z partovních přátel, s kterými jsem tady. Tak ahoj všem do XTV. Takže ahoj milí posluchači XTV, já se opět hlásím z Bulharska tak, jak jsem slíbila Lubočkovi do Deníčku. A tak, jak jsem mu slíbila, tak teď natočím partu přátel, kteří vám chcou každý říct nějaký pozdrav. Ahoj, mějte se dobře. Zdravíme všechny příznivce. Zdravíme XTV. Ahoj. Ahoj, zdravíme Lubočku. Čau, ahoj. Takže mějte se krásně, zdraví vás Manerka. Téměř 20. hodina a to znamená tady u nás v XTV, že v neděli je stream, jo, už se připravuje stream, takže přátelé, já už doťuknu dnešní deníček. Poděkuju za jednu krásnou fotografii, kterou jsem dostal, protože jsem věnoval hrníček XTV a jak to potěší, když najednou vidíte, že si v něm někdo na zahrádku nebo co donese kafe nebo čaj, no to je úplně paráda. Tak člověku, jo, v jistém věku dělají už radost takovéto krásné věci. Tak to jsem chtěl říct potom, co bude dneska po streamu. No, tuším to dneska hodím, udělám tak na hodinu, potom premiéru deníčku, jasný. A už se budu připravovat na zítřek. Takže vážení, dnešní deníček, ani nevím kolik číslo, ale to je jedno, řeknu jenom, že je dnes 23. června, tak ten právě teď končí a vás všechny zdraví Strejda Xavera.